20. července se tady v areálu pod zámkem uskuteční čtvrté setkání přátel Jižní Moravy, které si pro vás připravilo město Břeclav ve spolupráci s Městským muzeem a galerií Břeclav. Já vás na toto setkání srdečně zvu a zároveň mám na vás prosbu. Součástí této akce bude také soutěž o nejkrásnější krajovaný pár Jižní Moravy. Pojďte s námi do toho, zašlete nám svoje fotografie na e-mail o nejkrásnější pár @gmail.com. Bližší informace naleznete na stránkách Městského muzea www.muzeumbv.cz či na facebookové události s názvem Čtvrté setkání přátel Jižní Moravy. Ceny jsou opravdu lákavé, takže neváhejte a pojďte s námi do toho. Staňte se vy, právě vy, tím nejkrásnějším krajovaným párem Jižní Moravy. Těšíme se na vás.